Takže u mikrofonu máme trenéra domácích Martina Kuchaře. Martine, porážka 2-1 s Chrástem, přestože utkání jsme začali lépe než soupeř. Jak jste viděl? Určitě prvních 15 minut jsme udrželi hrát to, co jsme chtěli, to znamená ze zajištěné obrany chodit prostě do rychlých breaků a z toho těžit. Měli jsme tam prostě ze začátku dvě šance, jedna se nám podařila proměnit, soupeř si s tou hrou nevěděl rady, ale bohužel jsme to neudrželi, tuhle hru, a soupeř nakonec dostal obrátky, vyrovnal po naší chybě a dál tlačil. Bylo to na nás moc, zejména ke konci prvního polčasu si myslím, že nás soupeř přehrával až moc. Každopádně, myslím si, že Kopanina zápas ve Strašecí minulý týden i teďka proti Chrástu, ten výkon nebyl úplně takový jako v těch předchozích zápasech. No, tak tenhle mančaf má nějaký svůj strop a pak, když nás postihnou zranění, jako je Martin Čehák, jako byl dneska Dominik Santler, prostě nedokážeme to adekvátně nahradit a je to znát na tom hřišti, bohužel. Ta druhá půle potom tam byla přece jenom chvilka, kdy pětiminutovka, kdy jsme se do nějakých zakončení dostali a byli jsme nebezpeční. Jak hodně si věřil tomu, že bychom mohli ten zápas ještě skorigovat? Když uděláme chybu, která nás potrestal soupeř na 2-1, prostě bylo to souběh tří chyb a bohužel je to tak, jsme mladý mančaft a tyhle chyby se prostě stávat nemějí. Máme problémy prostě s rychlostí, s tvrdostí a musíme si na to zvykat a prostě takovýhle propady nás, takovýhle dobrý soupeř, myslím si, že to byl jeden z nejlepších soupeřů, s kterým jsme na jaře hráli, tak prostě to umí potrestat. Čekají nás dva zápasy venku, to bude taky asi složitá situace? Tak hrajeme na Admiře, což je vedoucí celek, který má, myslím, že tým už poskládaný na třetí ligu. To bude hodně složitý, Benešov doma taky neprohrává, ale říkám, to, jdeme do toho s tím, to, co jsme šli od začátku jara. To znamená zápas od zápasu, porvat se o každý bodík a připravit to mužstvo na podzim.